Vážení diváci televize Metrobus, hlásím se vám po půl roce opět exkluzivně z Pražského nábřeží. Od zastávky Národní divadlo, kde jsme si minule ukázali kavárnu, se nyní podíváme k zastávce Karlovy Lázně, kde právě vyrostlo zábradlí v nátěru Pit, aby zde vytvořilo koridor pro chodce, aby se mohl zbořit tento významný strom, ovšem zatím stále stojí, takže pro vás budeme pozorovat, jak se to během dnešního expresu změní. V pražských Čakovicích začala oprava železniční vlečky skrze bývalý cukrovar k místnímu nově vznikajícímu sídlišti. Městské části se podařilo vybrat zhotovitele stavby, jímž se stala společnost Hans Wendel. Mohla tak začít první fáze prací, která zahrnuje samotnou opravu tělesa vlečky. Tato část stavby bude stát 5,7 milionů korun a skončit by měla již v této polovině roku. Během dalších etap dojde k rekonstrukci přejezdů, výkupu pozemků, stavbě severního nástupiště ve stanici Praha Čakovice a poté i zbudování samotné zastávky u čakovického sídliště. Na celou stavbu se městské části podařilo získat od magistrátu dotaci 20 milionů korun. První vlak linky S34, která bude k sídlišti jezdit, by měl v zastávce sídliště zastavit v roce 2024. Pražští a středočeští radní odsouhlasili první návrh na vedení trolejbusové tratě mezi Prahou a Středočeským krajem, konkrétně Brandýsem nad Labem, respektive Starou Boleslaví a Kostelcem nad Labem. Plány počítají s provozem parciálních trolejbusů. Troleje se tak budou nacházet jen na části trasy. Do Brandýsa má jezdit páteřní linka 375, na níž mají být nasazeny velkokapacitní tříčlánkové trolejbusy. Do Kostelce pak pojede linka 377. V souhrnu by troleje měly být asi na 3/4 trasy obou linek. Úsek do Staré Boleslavy má být na 566 milionů, do Kostelce pak na 385 milionů a Praha se Středočeským krajem na obě trati chtějí využít evropské dotace. Nyní započne projektová příprava a k samotné elektrifikaci by mělo dojít v roce 2024. 6. dubna odstartuje jedno z největších omezení na české železnici vůbec. Na páteřní trati z Prahy do České Třebové započnou stavební práce u Brandýsa nad Orlicí, které svedou provoz na jednu kolej. Většina dálkových vlaků bude jezdit po trati přes Žďár nad Sázavou, čímž se jejich jízdní doba přibližně o 25 minut prodlouží. Výraznější změny naopak nečekají vlaky na Ostravu. Zatímco všechny regionální vlaky budou od 4. května nahrazeny autobusy. Celá výluka potrvá 2 roky a cena modernizace činí ohromných 3,4 miliardy korun. Ještě letos přitom začnou další opravy mezi Svitavy, Blanskem a Brnem a do toho bude provoz omezovat probíhající modernizace uzlu Pardubice a úseků mezi Poříčany a Velimí. Od včerejška má Praha o jednu noční tramvajovou linku méně. Na základě doporučení magistrátního výboru pro dopravu dnes v noci nevyjela kvůli snížené noční poptávce linka 99 spojující sídliště Řepy s nádražím Hostivař. Od příštího pondělí večer pak započnou omezení v noční autobusové dopravě, které zahrnují mimo jiné zkrácení linky 906 do trasy Nedvězí Mokrá či prodloužení intervalu na lince 912 z 30 minut na hodinu a na linkách 913 respektive 916 z 60 minut na 2 hodiny. Asi se to nezdá, že snad nejvytíženější česká železniční trať, tedy nové spojení 1, které je páteří pražského železničního uzlu, fungovalo od svého spuštění v roce 2009 až do letoška bez kolaudace, tedy pouze ve zkušebním provozu. Potřebné poslední razítko stavba od Dražního úřadu získala 5. března, když se správě železnic podařilo vybavit stavbu dostatečnými protihlukovými opatřeními. Spolu s kolaudací si ovšem spržel odnáší také jeden závazek, a to aby do konce června zavedl noční omezení provozu nákladních vlaků. Správa železnic v rámci modernizace hlavního nádraží vypustila do světa myšlenku, že by byl přes magistrálu zřízen úrovňový přechod pro chodce. Mohlo by to pomoci oživit horní patro Fantovy budovy a plánovaný park v místech dnešního parkoviště na střeše. Praha si nicméně zatím s realizací není jistá. Pražský dopravní podnik vypsal soutěž za 1,6 miliardy, v níž hledá zhotovitele nové tramvajové vozovny Hloubětín. Dodavatel má za tuto cenu zhotovit deponovací halu o kapacitě 61 článkových tramvají a opravárenskou halu s 12 místy pro údržbu. Vozovnu dopravní podnik prezentuje jakožto moderní budovu, která bude maximálně šetrná k životnímu prostředí, čehož důkazem má být třeba využití solárních panelů na získávání energie či dešťové vody na mytí tramvají. Půjde-li vše podle plánu, ke zprovoznění vozovny dojde na konci roku 2023. Pražský dopravní podnik minulý pátek slavnostně ukončil více než dekádu trvající dodávky autobusů značky SOR, a to posledním autobusem se symbolickým výrobním číslem 1000.
poslední velká dodávka započatá roku 2017 čítala celých 500 vozidel a díky nim teď SORI tvoří 90% vozového parku dopravního podniku a průměrné stáří vozidel 5,4 roku. Pomyslným hlavním dodavatelem se pro městského dopravce nyní stal polský Solaris, neboť u něj dopravní podnik po loňské dodávce 20 minibusů minulý týden objednal ještě 20 dalších těchto vozidel. Tak snad se díky tomu nezlepší jen průměrný věk vozidel, ale i jejich kvalita. K závěru se zmíníme o konci vozů Karosa u dopravce Arriva v posledních dnech. Jako první se jich zbavila východočeská divize Arrivy. Poté následovalo odstavení vozu 9212 u pražské Arrivy City a nakonec došlo k odstavení nejprve hořovických, poté mnichovohradišských a nakonec dobřížských Karos C954E a C956 Axer. Tímto byl zakončen dlouhotrvající provoz vozu Karosa u dopravce Arriva v České republice. Až do 1. dubna pokračuje výluka, během níž nejezdí tramvaje přes náměstí Míru a mimo provoz je i trať v ulici Za ženskými domovy. Pozítří pak začne více než dvouměsíční rekonstrukce tratě z náměstí Bratří Synků na vozovnu Pankrác, která tuto velmi významnou vozovnu vyřadí z provozu. Jakousi výlukou je také odložení začátku provozu sezónních výletních vlaků KŽC a Českých drah. K jejich živětí nedojde minimálně, dokud bude omezen pohyb osob mezi okresy. Zcela dle plánu naopak vyjedou sezónní přívozy, s nimiž se budeme moci svést již pozítří. Vážení diváci, vidíte to? Strom stále stojí a nic se nezměnilo. Budeme pro vás tak v rámci Expressu dále sledovat zprávy z pražského nábřeží a z celé Prahy a z celých středních Čech a z České republiky, z Evropy, ze Země, ze sluneční soustavy, z... A Slanek z televize Metrobus.